Dámy a pánové, kluci a holky, já vás vítám. Je tu další adventní kalendář. Máme 4. prosince, jdeme na to. No teda, tak se nám to opět přibližuje. A štědrý den je blíž a blíž, a teďka už to je jenom 20 dní do štědrého dne, což je neuvěřitelné, jak to strašně rychle letí. No, to teda jo. Tak, máme teda čtvrku. Dneska to je. Po... ne, kecám. Tady ta holka, pohlednice. A jak jí to chutná? Dobrou chuť? Krmí jou sojku? Sojku? Počkat, ne, ne, síkorku, to bude síkorka. A ti nevyplašíš. Je, ona vážně přiletěla. To musím říct mámě. A jak to tak to Dobro. už máme, to už je všechno, jo to už jsme slyšeli, tak pohlednice, máme dneska pohlednice, teda, no hraje nám nějaká muzika, moc se mně to nelíbí, podle mě tam bude copyright strike, takže si dáme naši hudbu. Je, tam je anděl, páně. takže dámy a pánové kluci, já vám to vysvětlím, jak funguje popel, popelnice, pohlednice, vánoční pohlednice. Tady kliknete, vyberete si, co se vám líbí. A teďka, napsat pohlednici, podívejte se na to. jo, Tady si vyberete, jak to bude vypadat, a. Když se vám to bude líbit, tak dáte napsat pohlednici. Můžete si ji taky uložit jako obrázek a dát si ji na plochu třeba. Všechny obrázky si můžete uložit a dát na plochu, jsou moc pěkný. No a když chcete napsat pohlednici, tak na to kliknete. Tady napíšeme třeba přání. E, někdo, kdo používá internet, třeba milá babičko. E, přeji, přeji ti krásné a požehnané pože na ne, <laughs> Vánoce 2023, tvůj melounek, <laughs> tak třeba takhle. No a tady napíšete e-mail tomu, koho, koho chcete poslat, babická zavináč .cz. tak. <laughs> to jméno, tady vyplní, vyplníte vaše jméno, to je třeba No check, a napíšete váš e-mail. No a pak dáte odeslat a tady zvolíte ještě známku. Je tady liška, sněhulák, Dčko, tukan, prga, ovečka, co hraje hokej, liška tady je s ovečkou, Dčko zmrzlý, anebo liška. Tak, to je všechno. A vy vyvolíte, vy si zvolíte vlastně tady tu známku a odešlete pohlednici. No a díky tomu se stane co? odešle se pohlednice a potěšíte někoho, koho máte rádi. Takže to je jenom příklad, jo? Jsem vám dal příklad. Tak jdeme se podívat, co je tady všechno za pohlednice. Takže máme tady adventní kalendář ČTD, tenhle, krásné svátky, ten je hezký, ten se mi líbí. Takový příjemný, ale není to úplně vánoční, to někdo psal do komentářů, no. Ale tak jako je to hezký, podívejte si, je tady no ptáček u toho, u jeřabin sněhulák, tady děti zdobí stromeček tady krmí ptáčka, tady je koník jelen tady kouká chalupka svítí se paní tady zametá sníh no. liška tu je, jo je to pěkné jdeme dál další je tady mlsné vánoce to jsou medvědi, když dělali kuchařku to bylo docela dobrý to se jim, to se jim povedlo, tahle hra tahle hra byla fakt vtipná a dobrá. Tak tady máte medvědy, nebo tady je Krakonošova tajemství, veselé vánoční hody, to je moc pěkný, takový lesní, a i ten oblek, takový lesní pohled vánoční, moc pěkný, líbí se mi to. Pěkně sladěný. Tak pak je tady prga, která přeje šťastný nový rok a to si můžete třeba vybrat, až bude třeba nový rok, to nemusíte posílat teďka, myslím si, že ještě nebyly Vánoce a přát někomu šťastný nový rok je naprostá blbost, naprostý nesmysl, takže to bych určitě neposílal. Dál tu máme andělský čertovské Vánoce, takže to je Uriáš a Petronel, no, to je Anděl Páně, to je moc pěkná pohádka. Na tu se těším na Vánoce, až se budeme dívat zase. Je to moc pěkné. A jdeme dál. Tak je tady Zajíc Z, Super Z a Špunti. S těma jsme si užili spoustu neštěstí a rozčilování, že teda jako si myslím, že to je Mikuláš. To je čert? Má uhlí v ruce. <laughs> to je dobrý, jak má v ruce to uhlí. To je fakt geniální. A tady je anděl, který nese mrkev. Proto zajíce, hej, to je pěkný, to se mně líbí. Hej, jak má to mrkev v tom košíku, v duhovým košíku. <hým> tak, no nic, tak to je pěkné, jdeme dál, co tady je zasněžené Vánoce, Josef Lada, je tady myslivná, opuštěná, kde se svítí a pak jsou kolem zasněžené stromky, je to a kometa je nahoře a měsíc, je moc pěkné taky. A pak tu máme mistr Vyšebrodského oltáře z vystování v z národní galerie. Tak, to je, tak to, je, to je velmi pamatný středověký dílo. Jdeme dál. A pak tu máme, co to je, je to žížala nějaká. Nejsou to ty žížalky, co, ty, já nevím, chobotničky z druhého patra, to asi ne, že? Já to neznám, jsem to neviděl. A tohle je taky zajímavé z plastelíny. Někdo má rád plastelínu, tak se mu to bude líbit. Taková žížala, veselé svátky a moc se neusmívá, žížala, se bojí, asi, že se vybourá někde. Asi ono, ty sánky <laughs> se taky dívají docela vyděšeně. No nic, jdeme dál a to je všechno. Takže dámy a pánové kluci, jelky, tohle je teda pro dnešní díl všechno. U udělejte někomu radost, pošlete někomu pěknou pohlednici, ať ho to potěší. No a to je ode mě všechno. Takže ještě jednou se s váma. Ticho, nezajímají mě mravenci teďka. Ti budou až potom. Takže to je pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, přeju vám krásnou vánoční atmosféru, máme plno sněhu, tak ještě využijte, že je venku sníh. Zajděte ven, byste se trošku zkoulovat, trefte někoho koulí do hlavy, ať ho to potěší ať máme taky tu veselou koulovačku zimní, ale ne moc, ať jo, za krk to nikdo nechce dostat sněhem za krk. No, můžete jít na běžky, jak tady ti dva sedmička. Tam... Výprava za sněhem. Její damane, já už vím, co to bude. To bude hrozný. To bude ta výprava, to bludiště. Takže to je pro dnešek všechno. Já se s váma tedy loučím. Mějte se hezky. No a uvidíme se zase příště. Ahoj.